Čau čau, já jsem Honza a vítám vás opět po roce u vánočního speciálu. Dnes, nebo spíš takového prostě vánočního videa. No a dneska tady máme tady tuhletu retro Vysočinu. Konkrétně tedy jedeme víceméně jakoby ve stopě v jízdním řádě podle jízdního řádu R982 Vysočina, která se nyní nachází již teda v Kolíně, my jsme zatím v Havlíčkově Brodě, ale to je taky tím, že já jsem tady měl menší problémy s tím. Ještě otevřeme dveře, ukážeme si takhle soupravičku, pomalu máme tady BAčko, pak druhý BAčko, tady by normálně bylo asi BEEčko nebo něco jiného. Myslím, že teďka velkoprostor nějaký novej, nebo co to tam jezdí, teďka se změnili vůbec celkově vozy, takže je to takový to zajímavý, ale my tady máme prostě takovou retro soupravičku, takže 3 BAčka, 1 BDAčko, no a na závěr AAčko, kompletně Ačko, takže jinak myslím klasicky je to AEEčko. No a to je asi všechno, co tady máme, a vepředu krásnou 363053. Přemýšlel jsem, jaký ESO vybrat, ale tady to se mi líbilo asi nejvíc, krásně tady ten původní ještě modrej s krémovým pruhem, který už dnes bohužel není žádný takový ESO v tomhle nátěru, ještě podobný je 362165, ale ta už, ta teda je trochu jiná, no. Takže my už bychom měli vyrazit. Dveře se zavřely. Takže opouštíme stanici Havlíčků Brod. Trochu přidáme, ještě můžeme trochu rozjet. Zhodíme přední panťáček a opouštíme Havlíčků Brod. No a naší další stanicí je Světlá nad Sázavou. Ta cesta bude asi tak, dejme tomu, do Kolčova Jedníkova, jsem si to naplánoval. Takže v Kolčově Jedníkově se s vámi rozloučím. A možná, pokud mě to bude bavit, tak budu pokračovat dál, ale už sám. A tady je 50, koukám, no. No a ještě k těm nátěrům jsem teda přece jenom něco chtěl. Nedokončil jsem to, takže 362-165 je v takovým trochu jiným nátěru, není úplně v tom stejným. Má ten pruh takový přerušovaný. Kdo by chtěl vidět fotky, tak nějaký určitě budou u mě někde na stránkách, na Facebooku možná, nebo na Instagramu určitě, co mám, co si vzpomínám, takže jsem tam někdy dával. Možná teďka nedávno jsem ho fotil, takže myslím si, že teď nedávno jsem tam dokonce dával. Kde je i z pohledu z boku. Kde je, no, i z pohledu z boku. No a 362060 byla posledním zástupcem tady tohle barevného schématu, tady tohle laku, která však letos byla přelakována a dnes již má najbrd. No a jezdí pod DKV Plzeň. To je asi tak všechno, co o ní vím. V tomhle nátěru jsem mu nikdy neviděl, ale viděl jsem kdysi dávno, už je to minimálně 2-3 roky zpátky, nějaký ESA, co jezdili u nás ještě. Tady je 70, já nevím, proč mám tu tendenci tady přidávat. Ale je tady prostě 70, jo, takže si to zbrzdíme hezky, tak no, na těch 70. A pokud je to 70, no ještě kus, ještě nemusíme vůbec spěchat. Tak, no, to jsem mohl udělat hned. Uděláme to ve světle, teďka to budete muset vydržet, jsem si teď všiml, že nemám úplně hezky upravený to stanoviště, že je to strašně, ale strašně přiblížený. A ani mě to úplně nevyhovuje, když je to takhle přiblížený. Je to fakt moc. A můžeme to, ať nám trochu drží, zvýšit výkon.
je tedy poměrný tak. Tak ještě no, ať nám to tak nějak drží, ono vychytat to je strašně těžký. A takhle to dělá ten... ten nepříjemný zvuk úplně, tady to. Tak blbě to vzučí, ale... ale drží to. Jo, zase má to tu výhodu, že to krásně drží tu rychlost teďka. Tak buďme rádi, že to drží a můžeme si ještě prohlídnout krásně soupravičku při západu slunce, nebo no, nevím proč je tady západ slunce a přitom jsou 2 hodiny teprve, jo, ale ono zase ani ne, jako západ slunce to ještě úplně není, ale to slunko by tak sedělo, jako to slunko by možná i tak sedělo, že v tuhle hodinu už bude takhle. Protože když jsem byl teďka v Šumperku, tak to slunko už v podstatě bylo takhle asi, dejme tomu v tomhletom, v téhleté výšce, tak už ve 12, když jsem tam přijel, tak už fakt jako svítilo jenom, svítilo přímo na tu jednu stranu toho přejezdu a v násvitu byla pouze jedna strana vlaku a ta druhá byla úplně proti slunku, takže... takže řekl bych, že v zimě je to asi možná i docela tak optimální výška. No. A pomalu se blížíme k okrouhlicím. No a za okrouhlicema už začne ten nádherný úsek, který vede v podstatě, který je v podstatě od okrouhlic přes Světlou nad Sázavou až do Leštiny u Světlé. A je opravdu krásný to údolí té Sázavy tam, vlastně podél Sázavy jedete pouze do Světlé nad Sázavou a pak je to myslím údolí řeky Sázavky, ale ono je to jedno, oboje je to tam krásný, ale možná přece jenom okrouhlice až Světlá je hezčí úsek a jsou tam i hezčí přejezdy, tam jsem dokonce natáčel a zase jsem přidal moc. Zase. No tak to zpomalíme. Zvolníme hezky, tak. No. A mě ten půl fakt vadí. No už abychom byli v té Světlé nad Sázavou, ale ono to ještě chvilku bude trvat. Ale ta zimní krajina je fakt nádherná prostě. To je taková krása, v tom bych jezdil i v létě, tyjo. Ta letní krajina jako prostě je taková moc zelená, mně přijde, no. Nebo ta podzimní, ta je ještě taky hezká, podzim mám tady v Railworksu rád, zvlášť když si dáte mlhu. Tak to krásně prostě dělá to podzimní počasí. Ale ta zimní je taky přece jenom, ta zimní je hezčí podle mě. Tady máme nějaký ohýnek. Tady budou mít asi grilovanýho kapra třeba, no. Grilovanýho kapra jsem ještě, no jo, nejedl asi, no. Ale co už, někdo, každý má jiný tradice. No. Takže. Už se blížíme do okrouhlic, tady. Tady vidíte přímo přede mnou hvězd do okrouhlic. No a ještě teďka k tomu přejezdu, co jsme projeli. Já když jsem tady v létě nebo kdy jel, myslím, že no, bylo to v létě někdy uprostřed léta, tak jsem si tady toho přejezdu nevšiml a to jsem se celou dobu opravdu poctivě koukal z okna, jo. To jsem se koukal snad většinu cesty, snad jenom tak dejme tomu třeba 15 minut z celé cesty, jsem se nekoukal z okna, jo. A to jsem jel od Světlé nad Sázavou až do Brna. Ale tady toho přejezdu jsem si prostě nevšiml a vím, že tady v úseku okrouhlice až Havlbrod, vlastně nebo Světlá až Havlbrod, jsem se v podstatě prakticky furt díval z okna. Ale nevím jak to, ale toho přejezdu jsem si prostě nevšiml. Vůbec nevím, jak je to možný. Můžete mi říct, jestli tady ten přejezd furt ještě je, fakt mě to zajímalo, protože prostě nevím, no. Ale mám pocit, že jsou tam plasty, teda jako 71 už tam nejsou určitě. A nebo je úplně zrušený, fakt nevím, jo.
Kdybyste mi dali vědět, budu rád. No a jinak tady na druhém zhlaví se samozřejmě nachází další přejezd. Tady ho máme. 71 s reflexníma křížema, v reálu vypadá trochu líp než tady. Ale tady přece jenom ty přejezdy nejsou tak promakaný a ani to není potřeba. K čemu taky tady nejde o přejezdy. Tady jde hlavně o tu jízdu, o ten vlak. A o tu krajinu, aby to prostě nějak vypadalo, nemusí to být úplně přesný. Tohle to je nádherný zvouček. Jak to jede do těch oblouků prostě. Tak na těch starých kolejích je to prostě takový nádherný zvuk. No tak. To bylo tak, tyjo. Jsem to jednou sice zmáčkal, já jsem brzdil a ještě do tohoto. Ale to bylo tak teda. No a tady ten další přejezd, ten jsem taky v létě točil, ten už bohužel nemá barevnou tyč, nebo spíše sloupek. Někdo má radši říká sloupek a někdo radši tyč. A pak je těžký se tak nějak shodnout na tom, co to vlastně je, jestli je to tyč nebo sloupek. Já říkám prostě tyč. No a tady už máme po pravé straně řeku Sázavu. A je tady stále, tady už je, ale ne na dlouho. To asi nemá cenu ani rozjíždět, tady ta 90 je fakt na kousek. A tady za chvilku už bude 75 zase. Trochu to tady dáme, aby to drželo. Třeba se nám podaří tu rychlost vychytat, aby to drželo zase. Ale nevím. No a teďka právě projíždíme zastávku Pohleď. Je to mimochodem opravdu nádherná zastávka. Ale bacha, abyste si nespletli název se zastávkou, nebo spíše stanicí Pohled, která je kousek od Havlíčkova Brodu. Za Havlíčkovým Brodem směrem na Žďár nad Sázavou. Tak ta se jmenuje Pohled a tady to je Pohleď. No a obec Pohleď, ta je docela vzdálená, nahoře velký kus. Takže pro nějaký starší lidi, kteří by šli z té obce dolů na vlak, to asi úplně není. Nebo spíše dolů by to možná nebyl takový problém, ale nahoru by to už bylo horší. Nevím, jak to teda funguje, jestli to nevím vůbec, jak skloňovat tady tohleto. Do pohledu to asi nebude, asi do Pohledě, ale fakt nevím. Takže jakby jako lidi, kteří by šli nahoru, jakoby, nebo jak to funguje, prostě nevím, jestli tam zastavuje nějaký autobus v Pohledi, anebo jak prostě ti lidi tam fungují, jestli fakt chodí dolů na ten vlak. Přitom třeba osobní vlaky, které jedou Havlíčku Brod Kolín, kolikrát někdy už ze Žďáru nad Sázavou, tak ty tam nezastavují vůbec, zastavují tam pouze osobáky, který jezdí Havlíčku Brod Ledeč nad Sázavou, který jezdí vlastně na Pacifik. No a jinak tam nic, myslím, nezastavuje, takže a ještě k tomu je to stanice na znamení. No a my už pomalu přijíždíme do Světlé nad Sázavou, kde nás čeká potkávačka. Tady to trošku cuklo, mám přehozený výhybky, doufám dobře. Ano, v pořádku jsem si je přehodil. No a tady ten přejezd, který jsme právě projeli, měl v létě ještě klasické zvonky. Dnes už byste tam klasické zvonky hledali marně. Má, myslím, už Z202. Tedy zvonek elektronické druhé generace. Což je aspoň trochu hezčí než ta první generace. Ta první generace je fakt otřesná.
A pokusíme se zastavit nějak hezky. No jo, no jo. Tak. To by mohlo být dobrý, to by mohlo být. No, ukaž to. Jak pak jsme zastavili, otevřeme dveře. Ale jo, krása, přesně tak, jak jsem chtěl. Ještě jsem možná mohl trochu šoupnout mašinku. Mašinku až nakonec k tomu peronu. Ale myslím si, že dveře nám vyšly krásně, že nejsme tady v přechodě. A na konci, no na konci, bohužel tady to prostě jinak nejde. Křižování probíhá v Havlíčkově Brodě běžně, ale my musíme z důvodu zpoždění protijedoucího vlaku vykřižovat, teda potkat se tady bohužel. Tady protější Vysočina v čele s Helčou má zpoždění. Takže tak, a tady nám stojí nějaký chotěbořský spider, který pojede pravděpodobně na Ledeč nad Sázavou. Nádherná stanička, opravdu nádherná. Já jsem tady byl v létě a vypadala moc krásně a v zimě bych se sem chtěl taky někdy podívat. Chci sem jet letos v zimě, ale jestli to bude se sněhem, tak to fakt nevím. Ale chtěl bych sem ještě jako určitě letos v zimě zajet a mám vůbec na zimu strašně moc plánů. A Bůh ví, jestli to vůbec všechno stihnu. Tak, tady jsem chtěl udělat pár věcí, za to se omlouvám. Options, kde to máme, kamera options. Tak, field view, tak tady. Tak, trochu to oddálíme, já si myslím, že ok. A proč tam máme stůj, to bych si taky mohl okontrolovat. Máme v pořádku všechno, takže by tam, a jo, dobrý. Stačilo na tap, tak. A můžeme opouštět Světlou nad Sázavou. No a naším dalším zastavením je teda již zmíněný Kolčův Jeníkov. A to je i naše konečná, i když, nebo ne Kolčův Jeníkov, pozor, pozor, já jsem to popletl, Kolčův Jeníkov město. Jo, v Kolčově Jeníkově jsou dvě stanice, město a Kolčův Jeníkov a rychlíky zastavují na městě. Což, jak můžete předpokládat, je samozřejmě zastávka. Tak je to u většiny stanic tady těchhle z těch, že je to zastávka. No a do Leštiny u Světlé ještě mimo jiné, odsuď pojedeme tady takhle. Po druhé traťové koleji, neboli tady to je, myslím, moment, to zjistíme za chvilku, já nevím, jaký tady byl autoblok, jestli je to proti správnému směru nebo po nesprávné koleji, v tom je docela rozdíl. Proti správnému směru a teďka, ne, já se musím mrknout, fakt, mě to zase vypadlo z hlavy, jak to je, jestli. A měl bych přitom aj hlídat tu rychlost, ať to moc nerozjedem. Tak. Dobrý. Tak. Má nádhernou houkačku. Píšťala je stejná, ale ta houkačka je podle mě jiná než na klasických hesech. Tak, já se na to mrknu teda, co je ta jízda proti správnému směru. Jak to je přesně. Tak, teďka nám to krásně bude držet těch 69, tady je stejně 70. A pak je dokonce v Sázavce. Jo, takhle. Takže tady by to měla být.
Tady by to měla být, pokud se nepletu, jízda proti správnému směru teda. Autobloky, v případě, že je autoblok obou strany, a tam byl na té na té druhé koleji autoblok obou strany, takže by to měla teda být správně jízda proti správnému směru. A kdybych se náhodou spletl, tak mě opravte tady tohle. Jako, vím jak to je, jo. Jízda proti správnému směru je v případě, že je ten autoblok obou strany. A v případě, že není, tak je to jízda po nesprávné koleji. Tady je ten autoblok obou strany, takže by to asi měla být teda jízda proti správnému směru. Tak. Právě jsme projeli světlou nad Sázavou Josefodol. Pokud se nepletu, měl by to být Josefodol. A za chvilku bude další zastávka, Sázavka. Tady už je 70, dobrý. Tady už je 70 zas. Tak to zase rozjedeme na 70. Tady už to jako, tady už to mně to přijde, že to není tak hezký, no. Jako ten druhý úsek, ten vlastně v mezi okrouhlicema a světlou je podle mě hezčí. Jak jede tím útolím Sázavy, jako i v reálu a i jakoby tady ve hře. Tady už to prostě není tak hezký, tady je to ale zase... Tam mně to přijde takový jako obydlenější trochu, že tam, tam jsou víc domky u tratě, tady je to opravdu taková víc jako krajina nikoho, no. Ale řeknu vám, jsou mnohem větší jako větší míst, mnohem větší pustiny teda jako takhle, kde jedete mnohem díl krajinou prostě, kde nic nikoho nepotkáte, jenom ta trať, jenom vlak prostě a nic a okolo krásná příroda. Ale tady je to teda taky jedno z takových míst, kde je opravdu nádherná příroda. Tak pomalu, ale pomalu už stoupáme směrem k Sázavce a ven z údolí. A tím pádem se blížíme, myslím, že Sázavka je ještě v údolí. A pak jak vyjedete z toho údolí, tak už je tam Leština u Světlé. No a v Leštině zase pojedeme 40, tam je... Pokud jsou tam teda 40-kový výjibky a dobře si to pamatuju, tak by se tam měli jet zase 40, protože tam se budeme vracet zpátky, tedy a pojedeme normálně už po tak, jak máme jet ve správném směru. Ne. Tak. Tak jo, ale fakt nádhera. A ještě jak to slunko svítí na tu jednu polovinu toho vlaku, jak to se to krásně, jak to krásně září a dělá to ten krásný stín, to je prostě krása. Až na tu řeku, ta to trochu kazí, jak je to koryto zelený, ale s tím asi nic nenadělám. Prostě to hold má takový textury a nemá to zimní, chybí tomu zimní textury, tak bych to řekl. A jinak stromy, víceméně musím říct, že z těch zelených sem tam se nějaký objeví, jo, ale není to až taková hrůza. Takže musím říct, že tady to je opravdu na zimní jízdu, je tohle opravdu nádherná trať. A tady máme vypínačka. Vypni se. Dobrý. Vypnu to. Tak, za chvilku zase zapneme. A šup.
zapnuto. Důkazem toho, že je samozřejmě zapnuto, je nám i to, že se nám tady objeví napětí v troleji na voltmetrech. Ale to už... A nebo taky tím, že přidáte a pojede vám to samozřejmě. Kdyby jsme měli vypnutý hlavní vypínač, tak to samozřejmě nebude přidávat poměrný tah. Tak, když posunete kontrolérem. No a tady vidíte, že už máme výstrahu. Takže pomalu, ale jistě bychom se měli připravit na to, že za chvilku budeme v leštině. A tady mi z nějakého důvodu chybí násep, jak tak koukám. Všiml jsem si to podle toho, že tady ty sloupy jsou prostě takhle to. Ale flašky, takzvané flašky od mlíka tady nikde nejsou. Takže kde je problém, to opravdu nevím. No. Každopádně tady někde za obloukem už bude určitě světlá, teda leština u světle, anebo ještě ne? Ještě ne. Asi. Tak ještě máme čas, necháme to jet, zvolna. Máme zpomalení během sekundičky. Takže žádný stres. Ale zase už se moc nerozvášňovat, no a už vidíme. Už vidíme. Vjezdové návěstidlo do leštiny světlé. Je to 40. Tak. No, mohl jsem, no ale kdybych to se nedíval, kdybych si nepřizupnul to návěstidlo, tak to mám na 40 ještě před návěstidlem. To bylo takový menší zdržení. Ale nic podstatného. Tak. No a tady je to zase kus před hvězdama. I když výhybky už jsou tady. Ale ty hvězdy jsou zase kus, než vyjedete do stanice. No a mimochodem, jo, to bude asi tím, proč mi tady chybí ty náspy a i troleje. Že ta trať není úplně kompletně dodělaná, někde místy chybí troleje, bylo to v Havlbrodě ještě a pak je to myslím tady už jenom. Ale to si nevšímejte a za chvilku tady troleje i násep za chvilku bude. To bylo takový trochu, no, dobrý. Za chvilku tady prostě troleje i násep budou, takže si toho nemusíte všímat. Takhle bych to řekl trochu líp. Tak. Já se tady vykecávám a říkám si, proč mi to jede tak pomalu. Že bych mohl jako třeba přidat. No. Dobrý. Video má, dejme tomu, tak 28 minut zatím. Takže do Kolčova Jedníkova to bylo nějakých 38 minut v jízdním řádě. Takže to bychom mohli, tak já si myslím, dát, když si teďka trochu pohnem. Já jsem tady jel zbytečně pomalu. No a tady ještě, jo, dobrý už. Až teprve, co projeme kolem vjezdových návěstidel, tak by to tak nějak mělo končit obvod, neboli tedy měl by končit obvod výhybek přilehlých k návěstidlu. Tak, no a zase hezky volně 70. Tady je to prostě pomalý, až teprve u Kolína, u Čáslavy, tam to začíná se zrychlovat. A opačným směrem za Havlbrodem, tam to už taky myslím možná, a nebo až za Žďárem. Teď bych vám fakt kecal, jestli je to až za Žďárem, kde to zrychluje potom. A nebo jestli už za Havlbrodem je tam někde nějaká stovečka. Ale myslím si, že už za Havlbrodem.
Tak zase zpomalíme trochu. Ať nám to tak nějak zase vychytat to místo, kde to bude hezky držet. No, kolik je tam 69? Ne, tak tady to zrychluje. A tady to zase už zpomaluje. To je strašně složitý, jo. Tak trochu šoupnem. A schválně co to udělá. No zatím to drží. Ani to nemusím zoomovat, to vidím. Zatím to drží a drží. Takže to tak zatím necháme, jenže už to nebude nadlouho, protože tady to opět začne klesat. Takže tady už to držet nebude. To uvidíte za chvilku. No, už tam skočila. Už tam skočila 70. A 71, takže to připravíme k tomu, že to trochu zbrzdíme. No víte co, dáme to trochu víc. Ono to stejně zase za chvilku zrychlí, jo. Jak tady klesáte, tak ono to pak za chvilku zase zrychlí. A je to stejně jedno. Tak, no a právě teďka by se měli projíždět zastávku Nová Ves u Leštiny. Tady to vypadá taky moc krásně, tyjo. Ještě jak tady dolů je, jak je ta vesnice v tom svahu a jak jsme přijížděli, tak to vypadalo fakt strašně hezky. A ta trať má prostě ještě to svoje kouzlo, té staré trati. To je prostě nádhera, no. I když místy samozřejmě už třeba u Křižanova, vlastně mezi Žďárem, od Žďáru tam někde, tak tam už vlastně Potišnov. Je to tam takový zrekonstruovaný, jsou tam dokonce letkový návěstidla. Přenos kódu je tam dokonce i přes výhybky. Což je snad jediný místo, kde to tam je. Takže tam je to opravdu hodně moderní a nový ta trať, je to možná tak, no když se to mohlo rekonstruovat, to bude tak rok, dva možná, víc podle mě ne. V létě jsem tam jel a jako vypadalo to docela nově, takže podle mě tak rok, dva to bude jako co už to. Ale já zase tak dlouho nenatáčím, takže nevím fakt jak dlouho to a o tady tyhle věci jsem se třeba tehdy ještě nezajímal o rekonstrukce a tak spíš jako jsem si všímal hodně dříve třeba barev mašin a tak dál, takže pamatuju si spoustu mašin. Pamatuju si třeba poštovku, ještě určitě tu jsem, ta tady jezdívala skoro denně přes Olomouc na Bouzovech. Modrokrémový tady ty takty taky jezdili docela často. No jezdívalo toho tady hodně a tady to je další nádherný úsek, tyjo. Další nádherný, jak tady prostě jdete přímo rovně furt. A jenom ta budova, ta vesnice prostě před váma, to nádraží. A ještě na tom náspu, jak to je. Docela podobný je to. Ne, to nepřirovnám, to ne, tam u Moravičan je oblouk. Ale u Moravičan je to taky takový hezký, jakože, ale ne tak moc, tam je oblouk, no. Nenapadá mě fakt nic, kde by něco tak hezkýho bylo, no. Ale tady prostě i v té zimní krajině, já nevím fakt, proč se mi to tak líbí, ale je to prostě hezký, no. Tady. No, právě projíždíme Vlkaneč. Tady už jsou mimochodem dnes AŽD97. Pro ty, co by zajímali i přejezdy. No a za chvilku už budeme v Golčově Jeníkově a tady to můžeme konečně rozjet aspoň o 5 km rychleji. Wow, nekecej, tyjo. Ještě to pojede trochu rychleji. Tak jo. No ne, 80. Oho. Tak to je paráda. To můžeme rozjet pořádně, to už bude frčet teďka 80. A za chvilku se nám tam objeví zase 75, ne? By byla taky vtipný docela. No. A tady je to další takový nádherný úsek, jak jedete tím lesem kolem Římovic. Vlastně tady do Golčova Jeníkova, tak taky docela hezký místo.
Zvlášť podle mě na podzim, tady to bude hezký hodně na podzim, kdy vlastně ty stromy jsou žlutý. Teďka v zimě už to, možná jako bude to zasněžený, ale nebude to asi tak hezký v té zimě, no. Ale na podzim to bude fakt nádherný, když ty stromy zezlátnou tak a to. A ještě pár nových úseků je teda tady aj, no. Vlastně tady ten Golčův jedníkov je, myslím, taky ponovu od té, od Vlkanče. Až po, no ponovu, zase se tomu nedá úplně říkat ponovu, tady je spíš takový místa, jako místy je to tady starý, místy nový. Třeba někde je jedna traťová kolej nová, pak je jako, pak druhá je stará a je to takový zajímavý. A tady to je docela hustý místo, jak je to tady široký. A je to tady tak samozřejmě i v reálu, jo, a jakoby, a je to hustý, jak je to tady široký, samozřejmě jako v Railworks je, ač by si to spousta lidí mohla myslet, že to je strašně nereálná hra třeba, nebo jakože to není úplně reálný, tak Railworks je docela reálný přece jenom jako. Jako teď nemyslím lidi, co hrajou Railworks, se snají jako, motají se okolo železnice, prostě, nebo jsou fanoušci železnice, tak vědou, že Railworks je docela reálný. Ale samozřejmě má to nějaký chybky, jako rozhodně není to úplně reálný, ale třeba když bych vzal tratě jako, tak tratě a časy, jak dlouho to jedete, jsou víceméně reálný, stíháte to třeba o trochu rychleji, ale jinak je to víceméně reálný, no. A i některé ty modely mají docela hodně blízko realitě, samozřejmě nemůžeme chtít úplnou realitu, to by asi úplně jednoduše nešlo. Ale je to dosti reálný, no. Tak jak to snad na maximum asi může být. Ale třeba jako občas, když třeba občas rodiče jako říkají, že jako prostě no, že u toho sedím strašně dlouho, ale přitom ono to nejde, jako než si připravíte tu jízdu a pak jedete třeba, já nevím, 3 hodiny, 2 hodiny do Prahy, jo, tak to si vemte prostě to, to nejde. To je takový, jakože, že to je, že to tak prostě je, no. A ještě tam tomu předchází ta příprava vlastně té jízdy, no. Takže Railworks je hra, na kterou potřebujete prostě čas. Když nemáte čas, tak nemá cenu Railworks ani zapínat, to vám říkám rovnou. Já si vždycky řeknu večer prostě, že si zahraju, pak dělám něco jiného a pak zjistím, že už musím jít za půl hodiny spát, teď si zapnu Railworks, ale už to nemá prostě cenu, protože bych dojel tak maximálně z Olomouce do Štěpánova a mohl bych končit, no. Takže tak. No a my už se pomalu blížíme do stanice Golčův jedníkov město. A to znamená, že se blížíme do cílové stanice. A tím pádem se brzy rozloučíme. Takže, protože je to vánoční díl, tak mi nezbývá nic jiného, než vám popřát veselé Vánoce a šťastný nový rok 2022. Přeju vám hodně, ať máte dneska večer pod stromečkem to, co jste si přáli. Tohle video vyjde v 5, já ho natáčím trochu dřív, takže doufám, že to tak nějak stihnu a že většina už nebude mít ponadílce, ale snad to stihnu. No a my zastavujeme v Golčově Jeníkově. Brzdí, no spíš povolit teď a teďka jsem to asi možná přebrzdil a zastavil moc brzo. No, mrkneme se, až to přitáhneme, ukaž. Dobrý, tak. Ale s delší soupravou už by to úplně nevyšlo. Já tady většinou jezdím s dlouhýma soupravama, takže tady se vejdu tak vždycky, že musím zastavit až úplně na konci a kolikrát to ani nevyjde, no. Takže jo, to by bylo asi všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud ještě nemáte odběr, dejte odběr a já se s vámi loučím a přeji veselé Vánoce, takže čau.